Co tady celý den děláte? Tohle vám přijde normální? Všude samý hračky? Ale já už tohle vážně mám dost. Podívej se! Všude! Ale všude! Tak tohle ne teda. Ale já ho pořádku naučím. Kde je ten smrad? Asi u sebe. U sebe! To je pořád jenom u sebe. Ale už tohle mám dost. Nejohroženější skupinou z obětí domácího násilí jsou děti. Nikdo nemá právo dítěti ubližovat. A naopak právo každého dítěte je oznámit komukoliv dospělému, ať je to sourozenec, druhý rodič, prarodiče, babička, dědeček, jakýkoliv pedagogický pracovník, oznámit, že se mu děje něco špatného. Je to právo každého dítěte. Bohužel se potvrzuje, že to, co se odehrává za zdmi domu a bytu, je skrytý jev a tento jev nemůžeme nikdo z nás tolerovat. Děti mají právo být bezpečí a děti mají právo být milovány. Ne každé dítě, které se schovává ve skříni, si hraje. Pamatujme na to. Thank you.